Tak, zbývá nám vyšlapatáme opravdu smyku, než dojedeme k moři. Počasí nám moc nepřeje, ale pereme se. Líku, tak co, zvládnem to? Jo. Už budeme nahoře? Jo. Jsi šikovnej, klukovíku? Jo. Co jsi říkal, Vojto? Dobře. Jak se ti to líbí dneska? Ráno v kempu v Arenzánu. Krásné místo na spaní, hlavně pro to, kdo má rád nákladňáky a může se koukat, jak nahoře jezděj. A komu by snad chyběly vlaky? Tak tady je i vlaky. Ideální místo pro lidi, co mají rádi vlaky a nákladňáky. A odjíždíme z kempu Arenzánu. Zdravím z 27. dne našeho Eurotripu a za náma je moře. Středozemní moře. Takže dojeli jsme sem, když se podíváte tamhle na druhou stranu, tak tamhle z těch ohavných, nechutných kopců jsme včera došlapali. Jaký to bylo, Verčo? Úžasný, všem doporučuju. Zjišťuju, že i do 550 metrů je pro mě problém jako vět. No, včera to bylo náročný, dávalo zabrat hlavně to počasí. Foukal vítr proti, ještě navíc, aby to nebylo jednoduchý, ten kaňon jako byl celkem v pohodě, dalo se to šlapat, ale ten vítr, no, takže s přestávkama moklo, měli jsme toho včera docela dost, ne? Prostě jako jeden z nejhorších dnů na této cestě, takže byl nejdelší na této cestě, no, 109 km, paráda to byla. No, jako ten zbytek byl z kopečka zase, že jo? Jo, takže na závěr jste neměli křeči jenom ve stehnách, ale ještě i v prstech na rukách. A dávali bacha na olíka, aby náhodou to moc nerozjela. Když se zde tady prostě člověk moc neužije, protože se bojí o olíka, bolí ho ruce a ještě k tomu, když jdete dolů, tak jak jste promoklej, tak ještě prochladnete, parádička prostě, no ale. Tak naštěstí dneska už je hezky. Někde určitě. Někde určitě. A Vojta se namočil i mikinku. A hele, tamhle si kluci hrajou v moři. No, takže Vojta má mokrou uši mikinu.
Kluci jsou z moře nadšený, teďka nás čeká několik dní jízdy podle Středozemního moře, ještě dva dny v Itálii a pak už jedeme Francii. Vyť Veru, nech ty děti. A no, ty děti za chvilku budou úplně nahatý, jo, zase. Ale nejsou to jediný, tak to je dobrý. Ale užívaj si to, užívaj si to. Oni jsou rádi, že konečně nejsou v Baltském nebo Severním ledovém a tak. Jo, nebo v severním moři, takže Středozemního jsou nadšený. Vojto, nech si trenky. A už jsou dole trenky. No nic, já jdu oblíkat. Olíku, ta loď nikam nejede, ale tam nejedeme my jedeme jinam dneska. Za náma jede Rio, který šlape až z Japonska a vepředu jedeme my. Ahoj, Olíku! Tak, zakotvili jsme tady v kempu
ve městě, který si ani nepamatuju. Že jsi u moře? Ano. Líbí se ti tu? No jo, ale mě se líbí, abyste nás koupili opatýšku a pavky a tu. Kempujeme a přijal se k nám i Rio. Zastavili jsme v Imperii, aktuálně v přístavu. Celý den fouká jak blázen. Žene se na nás nějaký škaredý počasí, nějaký déšť. Ale to nám nezabrání, aby jsme si jeli z vesku. Co chceš, Vojtíšku? Ty mi nežád ochutnat? Jakou jsem vzala, Verčo, z mrzku? Sakra, fruty di bosco. Jsi vlastní ovoce, nebo něco takový. Máme stejný. A jakou máš ty olíku? Fiora de latte, jak jinak. Jo, mléčnou. Ta je velká, viď? Zdravíme vás! Odkud? No? Odkud no? No, před chvíli z Itálie. Z Itálie. Před chvíli jsme projeli Imperii a další město je San Remo a mezi tím jsou ještě další města. A jak dneska máme, Verčo? Větrno. Velmi větrno. Za náma vidíte moře. Takhle to nevypadá tak zle, akorát musím trošku držet tu selfie tyč, aby mi vítr nevyfouk z ruky, jak to vemu radši oběma rukama. Verča si zapla zipaš ke krku a pak je tamhle olík a tomu to vůbec nevadí, tomu to počasí přijde dobrý. Jo, zima není no, je celkem jako příjemná teplota, když se do toho opře sluníčko, ale ten vítr fouká úplně nehorázně a jede se v tom hrozně, viď? Tady po tom pobřeží, který je vždycky kopeček nahoru, kopeček dolů, kopeček nahoru, kopeček dolů, tak ty kopečky nahoru s protivetrem fakt jsou únavný. No, mysleli jsme, že do toho dneska šlápneme, dojedeme do Mentonu, do Francie, kde jsme měli domluvení s paní přes Wormshower, ale už jsme to vzdali, no. Je jedna hodina, nebo po jedné hodině máme něco přes 40 km a je to tam ještě 60. Za chvíli sice začne cyklostezka po zrušení železnici, ale to nemáme šanci tam nějak jako rozumět. Je to hlavní, co Olda neřekl, že paní by nás ubytovala, pokud přijeme do 6 hodin, že pak jde do kina. Že by to bylo do 8, abychom to zvládli. Jo, to je pravda, ale to do 6 zapomněl. To už prostě nezvládneme takhle jako rychle. Takže dneska asi zase kemp. Včera jsme našli kemp nakonec docela levnej, akorát teda byl dost hrozný.
že budete někde nadávat na český kempy, na záchody, já jsem vám to měla vyfotit. Tady vlastně totiž v Itálii nejsou klasický záchody v kempech. Buď máte takový ten turecký, anebo taková obří místa bez prkínka. Jo, a nikde nejsou to leťáky. Jo, nikde. Na to leťákách se šetří. A ještě, když jste byli na záchodě, tak jste se každých 5 minut lekli, protože projel vlak tak blízko, že jste si mávali takhle s cestujícíma. No, kempkem nic moc, ale... Ale byl levný. Ale přijeli jsme vám 7 večer a v 8 ráno jsme jeli pěš, takže na to, aby jsme si někde postavili stán a odjeli, takže to zase nepotřebuje nějaký luxus. Celý den s náma dneska pokračuje Rio, kde ho máme. Tamhle za náma odpočívá. Asi opravdu už měl tý samoty dost a chce nějakou společnost, tak to vypadá, že dneska asi budeme zase kempovat zrovna společně. Nás. No, zrovna nás je fakt, že nás je všude plno, když někam přejedeme s dětma, tak tam a je živo až. Po pár dnech s náma zase bude chtít dlouho být sám. To si myslím, že pak mu to, že mu ta společnost zase tak chybět pak nebude. Stezka do San Rema na zrušený železnici. Přijíždíme do San Remo. Parádní cyklostezka neustále. Akorát nad městem visí mraky, jak pytle nahoře to vypadá pěknou buřinu. Zdále, jestli se na nás něco nesesype. Ale prží jenom trošku, lásko, viď? Hodně, ale svítí sluníčko. Tam byla bouřka. Fuj, škaredá bouřka. Dobré ráno z 29. dne. Dneska s náma opět kempoval Rio. Večer se asi naše ceny cesty rozchází. Vojta je po ráno příjemnej. Verča ještě něco víc. A tady Rio. A tady máme kemp. Tak, kilometr na hranice s Francií.